Tak. Je tady pan Odvárka? Je, to je dobře. A teď se podíváme tady. Prosím vás, nizozemské holiství využívají starou techniku, při níž zákazníkům hoří vlasy. Je to prý moc dobrý na to, že tím spálí i roztřepené konečky. Opekanie vola, to je ze Slovenska, hlavní hudební host Michal David. Chudák Michal David, no ale opekanie vola, no tak co se s tím dá dělat? Tohle je hezký vyšetření, mám tam něco, ptá se pan Okamura, tady máte rentgenovej snímek. A tohle je dopravní podnik města Jihlavy, nástup, krematorium, výstup, v ráji. Dobrá. Tohle jsem dostal taky ze Slovenska, nebudete tomu věřit, ale je to paní. Údajně mě je prý hrozně podobná, já to nejsem schopný posoudit, posuďte to vy. No. A tady máme, Bratislavou se řídil autobus bez řidiče. To tady máme dokonce i video, na to se podíváme, to je něco, co se jen tak nevidí. Tak prosím, prodívejte. Autobus v Bratislavě bez řidiče. To je něco unikátního. Jede po chodníku teda. A tady za ním ten člověk vyběh s mobilním telefonem a točí ten autobus, jak tamhle mizí. Naštěstí se nikomu nic nestalo, nikoho nezabil, nezranil ani nezničil. A tady se podle mě teďko objeví řidič. To si tipuju já. Nemám na to žádnou záruku. Na konci zvolnil, protože autobus už zastavil ostro. Tak to by bylo pro dnešek všechno.